dělení číslem 7, strana 7, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jste vypočítali rychle a správně, vybarvěte žlutě. Tak jdeme na počítání, toto cvičení děláme většinou se zavřeným očima, takže si zavřete oči, diktují příklady, říkejte výsledky, pokud je budete počítat rychleji než já, tak to bude všechno v pořádku čtrnáct děleno sedmi rovná se dvě třicet pět děleno sedmi pět padesát šest děleno sedmi osm sedm děleno sedmi jedna dvacet osm děleno sedmi čtyři

63 děleno 7, 9, 0 děleno 7, 0. Otevřete oči. No a druhá část úkolu. Cože jste vypočítali je rychle a správně? Kdo mě stačil, tak kdo mě stačil, tak si může všechno vy... a měl to dobře. Vybarvit všechno v žlutě, pokud jste měli i tento příklad, nebo tento příklad správně a rychle. Tak to už násobilku a dělení sedmi opravdu umíte.